Na světě jsou lidé, kteří jsou skutečně duchovně probuzení, ale bohužel jich není mnoho. Naopak tu ale máme přemíru těch, kteří to předstírají. Pokud jde o schopnost rozeznat tyto falešné guru, má to souvislost s tím, kde se duchovně nacházíte vy sami. Pokud nejste v harmonii sami se sebou, stanete se snadno obětí těch, kteří se na vás chtějí pouze přiživovat. Zde je seznam ukazatelů, podle kterých poznáte, zda je duchovně probuzený člověk ve vašem blízkém okolí skutečný. Za prvé, ti, kteří jsou opravdovými duchovními učiteli, vědí, že žádné dvě cesty nejsou stejné. Nebudou vás tlačit k tomu, abyste se vydali stejnou cestou, kterou se vydali oni sami. Podělí se s vámi o zkušenosti, ale jak s nimi naložíte a kterými dveřmi se vydáte, nechají na vás. Vědí, že každý si musí vytvořit svou vlastní cestu. Falešní učitelé vám naopak nabídnou schéma typu staň se rychle probuzeným a budou se vám ho snažit vnutit, zejména formou předraženého semináře s květnatým názvem. Slyšeli jste někdy větu věřte mi, když to budete dělat takto, stanete se duchovně osvícenými? Za druhé, žijí svůj nejlepší život. Ti, kdo jsou skutečnými učiteli, jsou šťastní a spokojení s tím, kým jsou a kde jsou. Znají svůj cíl, nestěžují si a nenaříkají nad věcmi, které nejsou podle jejich představ, jako to naopak dělají falešní učitelé. Jsou v životě zralejší a pevněji usazení. Za třetí, učí o lásce a svobodě. Praví duchovní učitelé po vás nechtějí, abyste zůstali po jejich boku nebo pod jejich ochrannými křídly. Vědí, že musíte jít svou vlastní cestou, pokud vás tam vede váš záměr. Opravdoví učitelé jsou velkorysí, ale neberte to jako automatickou věc, za kterou je není třeba respektovat. Můžete přicházet a odcházet, jak se vám zlíbí, pokud je respektujete. Za čtvrté, nechtějí všechny vaše peníze. Skutečný duchovní učitel vám může něco nabídnout, ale je na vás, zda o to máte zájem, nebo jestli si to koupíte. Důležité je vědět, že pokud si to nekoupíte, nemá to žádný vliv na vaši duchovní cestu, protože duchovno není o tom, kolik si nakoupíte seminářů nebo předmětů. Je to cesta sebezdokonalení, sebepoznání a sebelásky. Ta není o penězích a jestli si tudíž na této cestě koupíte nějaké doplňky stravy nebo pomůcky, je čistě na vašem uvážení. Není to podmínka ke spolupráci a není to ani ukazatel vaší duchovní vyspělosti. Falešní učitelé od vás budou chtít hodně peněz a na oplátku vám toho dají jen málo nebo nic. Chtějí vše, co z vás mohou získat a je jim jedno, kde kvůli tomu skončíte. Nezajímá je vaše duchovní cesta, protože ta jejich je tak jako tak falešná. Duchovně se rozvíjet můžete sami zadarmo. To je ale věc, kterou od falešného guru nikdy neuslyšíte. Za páté, jsou schopni vyslechnout kritický názor. Opravdový duchovní učitel nemá problém s vaším odlišným názorem. Nevadí mu, že něco vidíte jinak nebo máte jinou zkušenost, na základě které s ním nesouhlasíte.
Ví, že ani on není dokonalý a ví, že rozmanitost životních zkušeností a tudíž i názorů je naprosto přirozený a žádoucí jev. Naopak falešný guru vyžaduje, aby bylo všechno přesně tak, jak diktuje on. Pokud se trhnete a budete neposlušní, tak vás vyhodí ze své skupiny a pomluví. Je potřeba také připomenout, že mnoho lidí, zejména na internetu, si velice plete rozdílný názor a osobní útok nebo moderní kyberšikanu. Říct, že vidíte nějaké téma jinak, nebo říct, že je někdo kretén, jsou dvě zásadně odlišné věci. To první je v pořádku, to druhé by si od vás nikdo neměl nechat líbit a je úplně jedno, jak je nebo není duchovně založený. Za šesté, skuteční duchovní učitelé vás nebudou popohánět. Opravdoví duchovní učitelé vědí, že každý dělá věci svým vlastním tempem. Někteří lidé se probudí rychleji než jiní. Tak prostě funguje vesmír. Když budete dloubat do poupěte a násilím se ho snažit rozevřít na rozkvetlou růži, docílíte akorát toho, že květ znehodnotíte. To samé se děje s lidmi, kteří spěchají někam, kde ještě nemají být. Ti, kteří jsou falešnými učiteli, na vás budou tlačit a snažit se vás přesvědčit, že se vám daří lépe, i když to tak vy sami necítíte, aby z vás vymáčkli další zaplacený seminář. Nechápou totiž, že duchovní rozvoj není závod. Za sedmé, nejsou sobečtí ani materialističtí. Praví duchovní učitelé jsou ochotní se pro druhé rozdat jako nikdo jiný. Mají radost, když vidí u druhých radost. Často vedle své práce provozují i různé neziskové projekty. Naopak falešní učitelé jsou chamtiví a nepomáhají druhým lidem, už vůbec ne zadarmo. Falešní učitelé budou vaše volání o pomoc ignorovat, pokud jim z toho nic nekápne. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.